běžím, mami. Jo, super. Yeah. Ahoj. Ahoj. Tak pojď, Lucko. No jo, no, čau, této hnusná posrana. Ahoj, ráda tě vidím. No, nech mě bejt. Ahoj, tati. Ahoj, nevíš, co je s tou, jak se jmenuje? Myslíš Lucku? Jo. No, ona je teďka divná, úplně namyšlená. Nevím, jak to. Aha, tak ahoj. Ahoj. Uvidíme se ve vrtulníku. Jo. Ahoj. Ahoj. Jak je? No dobře. Uvidíme se ve vrtulníku, jo? A co je? No, prostě. Víš, co je s Luckou? Ona je strašná. Jo, nadává vám. No to víš, že jo, strašně nadává. Po hodině letu. Musíš tu ruku dát víc tak. Pomoc! Já jsem se zasekla! Pomoc! Ježišmarja, co zase? Mami, co se děje? Nevím, mám asi strašně. Je to tady plný krve. Pomoc. Já tě neunesu, zavolám tátu. Tati, vstávej. On je asi bezvědomý. Pomůžu ti. Nepomůžeš, já umírám. Ne, mami, nemůžeš umřít. Pomoc! Pomůže mi někdo? Co jí děláš, já ti pomůžu. Rychle, vem mámu, já ji neunesu. Sestřičko moje. Mami, Sestřičko. musíš to přežít. Mami. Mami, teto, ona nedýchá. Já vím, je po ní. Co? No. Musíme asi zavolat doktora. A tady nebudeš mít signál, jsme v džungli. Ježišmarja, tak musíme někam jít, protože tam je asi ten vrtulník. Mám něco krásím z pusy. Máma. Ne, máma nemohla umřít. Lucko. Nemohla umřít. Lucko. No, co je? Mama umřela. Co? No juchu. Cože? Jo, furt mě jenom štve. No teďka už naštěstí nebude. Nechte mě bejt. Kubo, jsi v pořádku? Co je? Máma umřela. Teď asi je bezvědomý. Ne. Musíme si... Mě taky...